Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího vlogísku. Musím být trošku potišit, protože Kari už vedle spí. Dneska jsme dohnali zase skluz se She-Hulk. Konečně se tam na konci ukázal náznak. Nedostali jsme teda ještě přímo jako Daredevila, ale ukázali tam jeho helmu. A to bylo asi jako nejlepší způsob, jakým ho vlastně mohli nastínit v této epizodě, nebo jak to prostě mohli trochu přiblížit, protože že jo, celá ta epizoda se točila tak nějak kolem toho šití obleku pro She-Hulk, že jo, a najednou boom, to stejný studio v uvozovkách dělá i Daredevilový oblek. No to je prostě nádherný. Fakt jako suprový. Karita vůbec nevěděla, o co se jedná, že jo, já jsem úplně vyskočil, že cože, chápeme se. Takže jako to mě udělalo neskutečnou radost, takže možná bychom se teoreticky mohli v další epizodě konečně dočkat už Daredevilova, to nebude vlastně comeback, to bude introduction pro MCU, že jo. Ale hele, jak znám Marvel, tak si myslím, že příští epizoda bude nějaká výplňová a ta další by až mohla teoreticky být jako s Daredevilem. Jo, hele, to uvidíme, no. Jinak dneska nic extra, jo, zase jsem byl trošku lovit Pokémony, ale tak to je asi tak nějak všechno, jako co se dneska dělo, hele. Peak absolutně je prostě Daredevil She-Hulk, bomba, suprový, hele. No já taky půjdu už spát, přece jenom máme už kolik, no máme za 10 minut půl 12, takže už bych taky mohl jít na kutě, takže já půjdu Kari joinout, vy si mějte krásně, vidíme se zítra a zítra, dámy a pánové, pokud se nepletu, tak zítra myslím, že by měli přijet zase kluci s zbytkem těch věcí, s těma figurkama a s zbytkem komiksů. Ne, počkej, sorry, komiksy už dovezli, ne? Ne, nedovezli ještě ten DC komiksový komplet, a jo. Jsem se teďka musel podívat, co tam vlastně už je vyskládaný, protože ty komiksy jsme vezli na 3x, že jo? Takže zítra by snad měli nějak ráno přijet, takže sakramensky musím jít spát, ať to ráno nezaspím, hele. Tak jo, mějte se krásně, vidíme se zítra a zatím, čahoj.